určitě prostě všichni znáte, děláte ty A-skips, B-skips, takovéhle různé věci, drily, tak já rozděluji na akcelerační drily a na ty potom top speed drily, kdy třeba ty A-skips, když dělám v akceleraci, tak se snažím přesně jít třeba jakoby jako frekvenčně na začátku, ale když jedu do top speed, tak to třeba dělám na 10 metrech ten cykl a pak to všechno přecházím do běhu. Jo? Třeba Lukáš dělá ty skvělé věci, jak děláte tu pliometrii a z toho vybíhání dovnitř. Ale já třeba v tom vidím rozdíl v tom, že pro akceleraci, ty když vyběhneš přeskočíš tu překážku a vyběhneš dopředu, tak vy to vybíháte a takhle jsou všichni předklonění. Což je akcelerační cvičení dobrý. Ale třeba já už to měním a řeknu kluci, my si půjdeme top speed, tak já už se soustředím na to a tak je to i v těch dřech, že já přeskočím tu překážku. A snažím se, aby oni byli prostě ne v předklonu, ale byli v té pozici toho top speedu. Protože ten top speed je jenom, když to řeknu blbě, jenom prostě ground contact. Nic víc, síla a ground contact. Kdyby v té akceleraci musíte využít tu sílu, ten rozjezd, tu dynamiku. Ale ten top speed už jenom o tom, jak budeš prostě dlouho na té zemi. Proto pak, aby mi to jako nekazilo ten trénink, tak mám striktně rozdělený akcelerační trénink a top speed trénink. To je jenom tak jako na začátek, aby... Rovnou vsunul